Ty čau čau. Děkuju Elizabeth. Tak hodně štěstí. Děkuju Elizabeth. Czech language. Zarad z Brna. Tak to seš kousek. Taky jsem z Brna, víš co. Čau domčo, konečně někdo tady přišel, koho znám, víš co. Čau dome. Ty mám dneska hrozně málo. Čau čau. Jo, tak trošku, víš co. Nudím se hrozně.